Pavel a děkuji, že se díváte na moje video. Dneska je velice speciální video, který je určený pro dámy a pánové, ale hlavně je to určený pro pánové, protože budu mluvit o balený dárku. My chlapi máme strašně rádi dárky, ale co nemáme rádi, je balit dárky do balicího papíru. Tohle je takový velký problém. Já vždycky balím dárek 20 minut. Vždycky mi nevíde ten papír, že nějaký část toho dárku musím zase polepit kouskama a vykrajovat ten balicí papír. A po těch 20 minut, když potom dám ten dárek, tak ten, který to dostane, roztrhá ten balicí papír za jednu vteřinu a celá ta práce byla k ničemu. Ale zase z druhé strany, naše miláčky očekávají od nás, aby jsme ty dárky hezky zabalili. A běda, jestli je nezabalíme hezky. A aby jsme se vyhnuli tyhle problémy, tak já jsem začal přemýšlet, jak to vyřešit. A já jsem přišel na řešení, který zachrání nejenom chlapy v Česku, ale v celé země kouli. V konce mám 3 řešení. Jak aby jsme zabalili dárek rychle, hezky a aby to nestálo moc peněz. První řešení se to jmenuje Regalo a je to původně z Itálie, ale už se to tady prodává v Česku. Jsou to takové skládací krabice a jsou víc velikostí, co prodávají. A co je na tom hezkýho, že už to přijde se stužkou k tomu přilepený a má to taky jménovku, abyste tam napsali, komu ten dárek je. A funguje to tak, já tady mám dárek parfém. Dobrý nápad. Dáme to takhle do té krabice a teď ty konce jenom takhle přiklopíme a je to finito. Není to moc víc, co dělat. Je to super. Dívejte se, jak to vypadá. Jen nesmíte zapomenout tady napsat, komu ten dárek je, protože potom, aby to bylo perfektní. A je to super, velice jednoduchý a rychlý. Druhý řešení se to jmenuje Quick Bag, což znamená anglicky rychlá taška. A prodává se to v různých velikostech. A je to taška, která má samolepící klopku. A funguje to tak, že tohle takhle otevřete, vezmete dárek. Dárek, já například tady mám rád vonavý mejdla, ale který jsou 100% naturální z jižní Francie. Levandule nebo tyhle speciální vůně. A dáte to takhle dovnitř. A teď tady je samolepicí páska. Tu odtrhneme. A jenom takhle to k tomu přilepíme. Bingo! Ale ještě, aby ten dárek dostal ještě větší šmrnc, já k tomu přidávám, je to samolepící taková hvězda a já vždycky to rád dávám na roh té tašky. Tak já to takhle k tomu takhle přilepím a dívejte se. Vypadá to velice elegantně a rychle se to zabalilo a bingo, finito la muzika, je to hotové. Třetí řešení jsou to tašky. My chlapi známe tašky velice dobře, oni přijdou v různých velikostech, například taková, která je ideální na parfém nebo šampon, a nebo jestli máte nějaké hračky pro děti, tak to takový větší tašky, a nebo jestli máte svetr, takováhle velká taška. Tohle všechno je super a známe to velice dobře. A já mám tady takový dárek, který je super dárek, to je deník, se to jmenuje, a tam naše miláčky píšou všechny ty jejich zážitky, ale my nesmíme se dovnitř do toho dívat. Oni na to mají tady zámek a ten klíč schovávají a my nemáme šanci se dovnitř podívat. A já takhle tu tašku otevřu, vezmu ten dárek, dám to dovnitř, ale pozor, takhle to nesmíme dát. Hned přijde reklamace a tohle neplatí jako dárek. Musíme ještě jeden krok udělat a to je, že vezmeme hedvábný papír. Hedvábný papír je takový velice hezký papír. Rozložíme ho a úplně v půli ho chytneme tady v půli a uděláme takhle, taková forma, dívejte se, a teď to otočíme
aby to vypadalo jako buket. A ten buket jenom dáme takhle dovnitř. Finito! Jenom tohle už dělá ten velký rozdíl, protože ten dárek není vidět. A projde nám to jako hezký dárek. Nezapomeňte, je vždycky tady jmenovka napsat, komu ten dárek je. Je to hotovo, bylo to cak, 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 hotový, krásný dárek. Já vám přeju velice hezký vánoční časy, hlavně, aby u toho jste měli dobrý jídlo, hezký dárky a já vás uvidím příští týden, kdy vám prozradím nový recept, slavnostní recept a vy to taky budete mít moc rádi. Na příští týden, na uviděnou.